co tady jenom nepatří. Check it, lidi, já si říkám Darkrai a zdravím vás u dalšího videa. A dneska k velkému úspěchu minulého videa z podobné mapy, která se jmenovala Co sem nepatří, si říkám, že se dáme repete a zkusíme některou další. Protože těch map lidi vytvořili ku podivu hned několik a nejenom od jednoho jediného tvůrce. Já jsem to tady ustřihl, protože je tady úvodní růmka a můžete si sami zkusit, co z toho, co tady vidíte, nepatří mezi ty ostatní. Získáte tak páčku a ta vás pustí dál do dalšího levelu. A máme tady další změnu a to, že nebudeme mít oproti minulému videu nápovědy. Takže se jenom počítá počet mých špatných odpovědí. Nevím, kolik je tady růmek, uvidíme. Můžete hrát se mnou, odkaz na mapu je v popisku a pojďme společně zjišťovat, co nepatří do verze 1.20, ale všech obecně, jenom je to na 1.20. Většinou se tyhle ty rozdíly týkají právě verzí, nebo třeba toho, kde se daný blok vyskytuje, takže já si myslím, že to bude... Oh! Tak tohle to je červený brick, červený mushroom a jeden z nich je červený písek. Tohle to by měl být červený písek, ale proč je tenhle ten tak divně žlutý? A, správně. To je konkrét. Aha. Vidíte, že je to v celku jednoduché. Tady to možná bude velice podobné, anebo to může být úplně něco jiného, protože automaticky byste teďka po té předchozí otázce šli tadyhle po sandstoneu, i když on to může být sandstone, protože tohle to je z kleje, tohle je klej, tohle je klej. Ne, tak tohle, protože to je jediný blok, který z nich je syrový a není nějak upravený. A, správně. Jíl nejde najít v podmořských ruinách. Kámo, tak to je... Já jsem to říkal v minulé mapě, že každého z nás napadne úplně jiné řešení a každý z nás si to jinak odůvodní. A tadyhle to je zase ta věc, u které je víc možností, jak si to odůvodnit. No a kdybyste si říkali, kde byla videa, já jsem marodil a měl jsem zkoušky, tak... Ale víte, co místo řešení toho, kde byla videa, mě odpovězte na otázku, co nepatří do těch čtyř bloků. Tadyhle ty cihly jsou jediné, které nejsou přírodní blok, takže já si myslím, že by to mohly být ony. A, špatně. Mě něco furt říká mech, ale nechápu, proč by to měl být on. Je to mech. O, už vím, co tím myslí. Ano, jsem geniální. On tím myslí, že vy, když kliknete s nějakým itemem, pravým tlačítkem na ten daný item, tak mech je jediný, který nic neudělá, nic se s ním nestane. Teda kromě bone mealu, a to nepočítáme. Tohleto můžete navoskovat nebo oholit, tohleto můžete okopat a tadyhleto můžete ořezat od kůry. Tak, co tu máme dál? Jenom jeden z nich nemůžu překraftit, mám ten pocit, ne? Nebo bazalt jde taky překraftit? Já si myslím, že to bude moss stone. Kde mám... Tak, není to moss stone, že by... Birchlock to taky není. Tak proč je to... Andesit? Andesit není umístěný v room designu. Jediný andesit z nich není nikde ve zdi, ne v podzemí, ale na zemi, na podlaze, ani v tomhletom. Dobrá. Takže ty seš takový chytráček, takový vtipálek, hahaha. Dobře, to musí být tenhleten, protože mycelium, tahle rooted dirt i tohleto jsou všechno bloky, které jsou nějakým způsobem z kořeny. Mycelium máte podhoubí, to znamená, jsou to kořeny hub. Ne. Znervozňuje mě, že mám za sebou tak 3 levely a už mám 8 chyb. Samozřejmě, že je to mycelium. Čum. No jasně. Snifři nemůžou kopat v myceliu. A co já vím, kde může kopat snifr? Snifra jsem v životě ani nenašel v Minecraftu. Já jsem ho nepoužil. Nevyužil jsem snifra. Absolutně jsem nevyužil snifra. Jako řekněte mi, napište mi někdo do komentářů, kdo reálně používáte snifra. Účelově. Zelené... Terakota, zelené skel, černý blackstone a... To je mokrá houba? Je to mokrá houba, vypadá to. Zelené sklo je jediné, které nemůžete najít v žádné struktuře. Zelené sklo nemůžete najít přes smeltění. Aha, dobře, ok. Oh shoot. Tohle je spojené s vodou, tohle je spojené s vodou. Tohle je spojené s nedrem a tohle není spojené vůbec s ničím, takže jsem úplně... Mimo, zase, klasicky. Cihly to nejsou. Jupi, je to diorit. Je to... Jej, nemáme žádnou verzi zítky z prismarinových bloků. To je zajímavé, to mě nenapadlo. Proč jsou tady 4 shulker boxy?
Je to tenhle, protože není barevný. Ano, přesně. Jediný nebarevný shulker box. Dřevo, tohle jde vypnout, co je tady napsané. Petrified Oak Slab. Ten jediný nehoří. Nástroj použitý k rozbití Petrified Oak Slab. Není sekra, je to krumpáč. Je to krumpáč. Oh, Petrified Oak Slab. Pokud se nemýlím, můžete mě klidně opravit v komentářích, ale mně to přijde jako strašně zajímavý blok kvůli tomu, že on byl přidaný jako speciální verze oak slabů, které nehořely, protože dřív slaby byly brané jako stone slaby ve starých verzích. Všechno se jmenovalo stone slab a pak to mělo jako dvojtečka 1, 2, 3 a tak podle varianty. A myslím si, že petrified oak slaby byly přidané jako pozůstatek tadyhle toho, aby byly nehořlavé a taky ony staré sleby se ničily všechny krumpáčem, tak jako pozůstatek i tadyhle toho. Nevím z jakého důvodu, možná kvůli mapmakerům nebo serverům, aby nestratili některé funkce, ale je to strašně zajímavý blok, je to takový netypický blok. Může ho použít jenom autor mapy nebo serveru, myslím, že ho nemůžete normálně jinak získat. Tak jo, Diorit je jediný, ne, tenhle ten má taky v sobě Quartz. Já už jsem chtěl říct, že jediný, který v sobě nemá Quartz, ale... Si myslím, že to bude Observer, ale nevím... Ne? Tohle, protože to není celý blok, že jo? Quartz není použitý na výrobu repeat. Wait. No jasně, vy můžete pomocí Quartzu vyrábět diorit, nevím, je na to prostě recept. Oh, to je geniální, takže jsem na to šel dobře, jenom jsem... Zapomněl, že tenhle se z něho taky vyrábí. Cihla je jediná, kterou nemůžem hodit. Jep, správně to bylo easy. Že by to byl papír, protože není... Nemůžu ho dát do chiseled bookshelf, no a taky to není jediná knížka tadyhle ze všech. Pečená ryba? Ne, není to ona, protože je jediná pečená, ne? Není to tak? Že by pafík? Ne, není to pafík. Tak to bude Nemo? Není to Nemo, dobře, samozřejmě. Tak proč je to semen? Raw Salmon je jediný item, který nemůžeme, jo, který z nich můžeme vysmeltit. A dost. Kitka, motika, banner, tak kitka je jediná, která na výrobu nepotřebuje tyčku. Špatně, samozřejmě. Nevím, je to banner? Z jakého důvodu? Banner nezačíná na D? Dandelion, Diamond, Hoe a D. Je to Detector Rail? Oh shoot. Hele, Captain Sparkles, někdo mu... Zase Simpy, tak to byla bez tak další mapa, která je dána pro Captaina Sparklese. Všechny možné mapy, které se dají na netu stáhnout, jsou skoro všechny dělané pro Captaina Sparklese. Reálně já nevím proč, ale tohle si můžu dát na hlavu, tohle si můžu nasadit, tohle si můžu nasadit, tohle si nemůžu nasadit. Toto je Netherward blok, Coal blok, Raw Iron blok, tenhle je jediný ze čtyř. Ne, kecám, Netherward blok nemůžu... Oh, já ho nemůžu rozebrat, to jsem nevěděl. To jsem reálně nevěděl. Není to ani led, ani okurka. Je to scaffolding, ale nevím proč. Scaffolding nebyl přidaný v 1.13. A jak já si mám pamatovat, co bylo přidané v 1.13? Dávejte tam něco víc očividného, ať vypadám líp, že všechno vy... Já jsem to viděl. Půj, to bylo děsivé. Jo, tyhle ty raz, dva, tři itemy se vyrábí z ametistu? Je to ametist? A, bezvák. Kecám, je to brush? Ne. Je to tinted glass, ale nevím proč. Nepotřebuje copper ingot na vyrobení. Ale tak, aha, tak já jsem dent. Já jsem na to viděl někde video, kde týpek předělal ten recept a já blbeček jsem na to naletěl a myslel jsem si, že to tak prostě je. Co tu máme dál? Carrot on a stick, shield. Tak horse armor je jediný, který nemůžu vycraftit. Horse armor nemá durabilitu. Aha. Aha, tak co tu máme? Elder Guardian Spawn Egg. To jsem věděl, to jsem poznal přece podle těch barviček. Ty, mám všecky spawn eggy v hlavě normálně. Je to dračí vejce. Ne, je to spawner? Není. Je to Wither, ale nevím proč. Wither spawnek není... není v kreativu. Tak to jsem vůbec nevěděl reálně. To šlo úplně mimo mě. To jsou takové random otázky občas. Nebo jako odůvodnění. A mám 24 špatných odpovědí na asi 10 otázek. Skvělé.
Je to diorit. Není dlouhý 11 znaků. Ne, písmenek. Dobře, on má napsané písmenek. Deptá mě tahle ta mapa. Já jsem to viděl, ono tady něco létá. Tam je skulk senzor. Po lišeníku jediném se nedá lézt. Jep. Nevím. Co to... Je to cobblestone. Zbytek potřebuji vytěžit silk touchem. Já jsem si teďka jenom tak vzpomněl, když jsem viděl ten cobblestone, že někdo mě strašně hejtí za to, jak já říkám cobblestone. Já říkám něco mezi Ačkem a Očkem, protože ono se to tak vyslovuje. Cobblestone. Ale když to občas vyslovím takhle dabile, tak to zní jako Očko a někdy to zní zase jako Ačko. A vy jste všichni určitě zvyklí z videí jiných youtuberů, že všichni říkají cobblestone. To K není tak výrazné, to Ačko tam není, je to prostě cobblestone. Takové jak kdybyste chtěli takže je to takové cobblestone. Takže to máme další angličtinářské okénko s Darkrajem, i když angličtina není můj obor. Co tu máme dál? Tohle se nedá vyrobit. Ne, dá se to teďka už vyrobit na stonecutteru. Já to nechápu. Co po mně chceš? Proč je to moss stone? Reálně mě nenapadá proč. Masy cobblestone nemůžu investnout silverfishkama. Aha, dobře. On má pravdu, já jsem dement. To jsem nechtěl. Nic jste neviděli. Vůbec nic jste neviděli. Tak, do tohohle jediného se nedá vejít. Jop. Tak co s tebou, chlapče? Ona snesla vajíco. Já mám vajíco. To si nechám, to se mnou půjde až do konce hry. A slyším tam zomboňa. Prase je jediné, které nemůže získat z vajíčka. Jep. Je to... Tenhle proč je jediný v nedru. Strider nedropuje nic, co bych mohl smeltit. A ubývá mi hunger, něco se muselo rozbít. Budeme dělat jako, že se nic nestalo. Co tu máme dál? Jablko je jediné, které neroste v zemi. Kod? Bone block? Z těchto těch třech je bohumíl a tadyhle z toho není. Jop. Trefa. Tráva. Na to stačí nůžky tady na ty tři typy trávy. Hej, reálně nevím, proč to je ta poslední. Tallgrass nemůžu získat... tohle není vysoké to... fern. Kapradí. Tak jsem na to naletěl. Jejda, Eli. Reálně, zas další mob, kterého nikdo nepoužívá. Já jsem dělal hlasování o to, kdo používáte Eli a 70% lidí ho nepoužívá vůbec. Nějakých 20 něco procent lidí ho používá velice příležitostně, třeba na mapy nebo na něco fakt jako hrozně konkrétního. A třeba jenom 3% lidí z těch, co hlasovali, tak ho používají úplně normálně. Jaké to má asociace? Tohle je jediné v nedru. To, ne, to není ono. Tohle je item? Ne? Eli? Proč Eli? Eli nezačíná s dvojitým V. Wheat seed, wither, wet spot. Aha, dobře. Já, ne, nic neříkám, končím. Už aby ta mapa skončila, už mě začíná vysírat. S tímhle nemůžu s jediným interagovat. Ne, kecáš. Tak je to tohle. Tohle bylo v 21 přidané, že to je ono. Mangrove trapdoor není... Co? Není v redstoneové záložce? V kreativu? To je tou 21. Já mám v hlavě pořád ještě 1.19 inventář. Proč je tu tolik bloků? Jeden z nich tady nepatří. Jeden. Jenom jeden z nich. Sherry to není, tohle. Ale jelikož to nejsou, tak je to... Ne. Sám. Reálně, který z nich to není? Proč šutr? Protože z něho nemůžu dělat schody. Kámo, to mě nenapadlo ani za psí kekel. Vůbec ne. Ne prostě, vůbec ne. Mm-mm. Thanks for playing. Woo. Jída. Teď můžu vyházet ty vajíca, co tu mám. S touhle mapou je hodně věcí v nepořádku, jako třeba tamhle ten ocas spoza té zdi, ale
Já ještě, že už ji vypínám a už se s ní nemusím stresovat, takže mějte se krásně, napište mi teda váš počet chyb, nebo jestli jste byli lepší, horší než já. Já jsem měl 43 chyb. Uvidíme se zase u dalšího videa a já si jdu schladit mozkové buňky. Nazdar. Hands up, then we gonna drop.